co se nejvíc těšíš po prázdninách do 6. třídy? Jmenuji se Kuba a těším se na to, jak potkám nové žáky. Jmenuji se Joška a těším se, jak budeme všichni ve dvou třídách. Jmenuji se Ondra a těším se na plňčoku mačkou. Jmenuji se Jiří a těším se nejvíc na nové spolužáky. Jmenuji se Kristýna a těším se na nové učitele. Jmenuji se Kuba a těším se na nové předměty na fyziku a přírodopis. Jmenuji se Barbara Nováková a těším se na učitele, paní Čoutu Suchou a pana ředitele a další. Jmenuji se Marek a měla bych si dát pozor na pravopisné chyby. Jmenuji se Natálie a měla bych si dát pozor na zlobivé děti. Ty jsi hodná? Jmenuji se Míša a myslím, že největší problém bude vztahy mezi žáky. Jmenuji se Jirka a měl bych si dávat pozor na domácí úkoly. Jmenuji se Tomáš a měl bych si dávat pozor na učitele. Jmenuji se Hnedka a měla bych si dávat pozor na to, co říká učitel či učitelka, aby věc nezapomněla. Jmenuji se Filip a měl bych si dávat pozor na zapomínání sešitů. Jmenuji se Tomáš a měl bych si dávat pozor na to, abych dával pozor. Jmenuji se Gabriel a měl bych si dávat pozor na známky. Tak já se jmenuji František a do třídy přinesu sport a to, že hraju florbal za mě. Jmenuji se Tomáš a do třídy přinesu přátelství, protože jsem kamarádský. Ahoj, já jsem Ondra a do třídy přinesu sport, protože chytám za florbal. Jmenuji se Lukáš a do školy přinesu smích, protože se rád směju. Jmenuji se Sandra a do třídy přinesu sport, protože ráda plavu, hraju tady za volejbal. Jmenuji se Nela a do třídy přinesu estetické cítění, protože ráda maluji. Jmenuji se Světlana a do třídy přinesu hudbu, protože hrají na klavír. Jmenuji se Alex, rád sportuji a hraju fotbal. Jmenuji se Ondřej a do nové třídy přinesu sport, protože rád hraju ping-pong. Jmenuji se Dalibor, do třídy přinesu radost, protože se rád směju. Jmenuji se Šimon a v 6. třídě bych si přál zázrak, aby se mi dařilo v filmovém kroužku. Jmenuji se Edita a v 6. třídě bych si přála, aby se muž vyrostla, protože jsem malá. Takže jmenuji se Samuel a přál bych si, aby se v 6. třídě změnilo to, abychom měli víc hodin matematiky, víc hodin ICTček a méně hodin češtiny. Jmenuji se Markéta a přeju si, aby se Vánovská škola smrskla, protože jsou zvyklá na menší školu. Jmenuji se Adéla, přála bych si, aby se v Vánovské škole stal zázrak, aby si všichni našli nové kamarády. Jmenuji se Martina, přála bych si, aby do naší třídy spadla hvězda a všem se rozsvítila a měli bychom samé jedničky. Jmenuji se Vašek a přál bych si, aby se stal zázrak, kdyby byly hodiny zkrácené na polovinu. Jmenuji se Kuba a chtěl bych, aby se stal takový zázrak, aby nám tu postavili akvapark nebo aspoň sportovní hřiště. Jmenuji se Sandra a přála bych se, aby místo předmětu jsme měli lízání, vyřízení nebo jedení na kole.